Nazdar! Tak Welcome vítejte u dalšího on my other video. unboxingu. On this video co we pak have tady unboxing SC. So let's get it. Hele, tak tady je ta Look at that. zázračná věc. Here it is. Už se těším, až My vám ji beauty, ukážu. the Tak se signal podívejte generator. Na So let's get it and see how it works. Se skládá z těchto prvků, jako je So now you can see power button, the display, kanál 1, power kanál 2, button, tlačítka channel OK, 1, channel 2 and mode button jako OK. modulace, wave jako vlny, The druh medium vlny, modulation, konto waves, nevím, co je, count, I don't know what jsou mean. vstupy, You know, so maybe some Takže dáte inputs, modulaci. whatever. So now we got to modulation. počkejte, když dáte modulaci, Here is tak modulation. VCO si vyměňujete vstupy. Když budete modulovat, So tak toto musíte VCO být na kanálu 2, is for change the AM. outputs, yeah? So můžete modulovat i na FM. you can modulate Ale já on mám FM, doložený do 60 PM. MHz, takže moc FM is nemůžu. only to 60 PM. Hz, so that's his problem. But we Yeah. will modulation on Takže IM. tento VCO, So no, VCO tak to jsme asi nechtěli. A tak to je You něco set jiného. Sorry. to frequency. We got it Takže to takhle. Takže modulation vstupy mode. vidíte pomocí tlačítka mode. so Na to mode. pozor, jo? FM, You switch where you wanna go. Channel PSK, to 2. je nějaký digital. So we got it to analog. PSK is digital. SC. No, ještě vám So to ukážu na now we got it osciloskopu. to IM and let's see to oscilloscope. How see? So do you see that? Now we modulate it. For example, I use Bush Radio No, TR že budu mačkat OT2. mod. FM, So FM, PM, PM, kanál 2, channel 2 ASK, Burns, and ask burn. I don't know what you mean, you know. And FM. AM, PM. FM, PM. No, So a tak dále. Tady to je source, and tlačítko. other. So Musím source si vlastně button. vybíráte ty vstupy, Source Takže button vždy you to musíte mít na change the kanálu dva. inputs. abyste mohli modelovat. All the time use the Source, channel 2 source for a mode je pro modulation. vás důležité. Takže modem si na to nastavíte AM, That's input. takhle. Channel 1 is for Source. external Kanál 2. inputs Yeah. for Ještě vám to music ukážu or do- any what you do want deta- or ještě vám to signal ukážu generator. detailně. So now let's see Takže on podívejme se na detail. detail. So let's see on Pojďme se podívat detail na detail. on the display, yeah? So let's see. Let's get it. Sorry for photo camera, you know, whatever. Takže Alright, source, so source, vidíte, měním si vstupy. channel 2 Takže na or modulování external musíte mít VCO in is coax Mod. from the back. AM, IM, FM, PM. teď nějaké digitální PSA is digital, modulování, SA, modulování. PSA, je důležité burst. For AM-ko. we will using Jo, modulate AM on ko. IM. So let's go. Source. That's issue. Na kanál So, 2. Inputs Jo. channel 2. It's from To je pro mod- modulaci. signal generator tlačítko from kanálu modulator. Jo, zde nastavujete modulaci. So modulation using Sines, sinusová smyčka, sines is analogová, analog sine. frekvence, Frequency from the radio. Amplitude is power from the signal. Amplituda by měla být 5. Amplitude, if you want, you can use 0.05. That's best option. Doporučuji na 80. Moderate is To je vše. 80%. That's it. Když se podíváte přes kanál 2, If you see on channel zde 2, máte nosnou that's frekvenci. main frequency Nosná for frekvence sounds. taktéž. For sounds frequency. This is not modulation Sinusovka, frequency. Yeah. A zde máte, Best option jak is audio 400. bude znít v tónitě. That's you will be nižší. here Já? through To je the důležité. modulation in the radio, Amplituda you je know. tady na 5. So Tady to tak není důležitý. Důležitější amplitude je tenhle 05 to- doesn't tohleto necessary. This nastavení. is only Jo, abyste main měli frequency číslo for tady. here. Všude mějte nuly. That's not for A modulation. čísílko mějte tady, That's different abyste issue. slyšeli. Modulation Takže když is if you press když button zapnu mod. modulaci, Mod button mean modulation. tak So slyšíte now you can hear in the radio. audio So takhle. that's example. Nosná frekvence přes kanál 2. Main frequency through the channel 2. No a můžu dát 7. Press button
channel Jo? from the Posun. probe outputs. And now I A tón je úplně set jiný. using button mode Takže asi like tak. modulation. Doufám, že So tomu now we rozumíte. modulated Jestli signal. Ne, tak mi napište do So hopefully if you komentáře a understand, if vysvětlím. not, Udělám I make you video show on my polopaticky. down below. Yeah, Nemám s tím problém. Velice how it's rád. work or Když mě how budete to do sledovat for opět tu remote svůj čas this pro vás. signal generator Jo? counter. Takže tak. Já Okay, nic si nehraju. so Dělím se s váma. I share with my experience zkušenosti. with us. So hopefully you will right. Já? Yeah. Takže asi tak. So that's No, it. zde máte tlačítko So here is power on off. button off Když on, otočím kameru, and here můžete vidět další you see prvky. the main modes. Modulace, Modulation, přidávání, controller, ubírání, že mean přidáte off, nebo ubíráte mean frekvenci. max. A zde si vybíráte kurzorem Here is set červená selectors. částečka, půjde si doleva nebo doprava. Mod ne jako mode, ale jako modulace. Mode, no like mode. This Přes is to modulation tlačítko zahájíte button. modulování. Yeah, this is modulation. You activate Jo? modulation as here, Modulujem. as here. A modulujem, jak vidíte, So we modulated na signal as here. jo? Frequency 1200 Budu ti nastavit kilohertz. kilotón pro nosnou frekvenci. So now you can change Dám třeba main nižší frequency for sounds, modulace. and now we modulate. Jo? So Doufám, že mi rozumíte. hopefully everyone understand me. Když ne, tak se If zeptejte. no, let me know on down below.